Čus, Švrejka, a dneska lidi, tady máme úplně totálně nejvíc random vlog, který jsem kdy v životě snad dělal. Včera jsme s Makinou úplně nějak prostě na random koukali po nějakým pejskovi novým. Možná si říkáte, jo, máme Miu, ale my jsme už tak jakože dlouhodobě si říkali, že třeba do budoucna bychom chtěli dva mopsíky nebo prostě dva pejsky malý. A to je prostě takový to, jak je to prostě úplně náhodný. Včera jsme se koukali jako prostě po nějakým pejskovi, jen tak nás prostě to zajímalo. A v tu chvíli, právě že jak jsme na to koukali, tak já jsem se dneska by the way je neděle, koukal jsem se, jestli náhodou prostě není nějaký prostě mopsík dostupnej, třeba holčička, a nejlépe pro mě, já jsem zrovna hrozně chtěl černou holčičku. No, co černé chtěl? Jedna se tam ukázala, že to zrovna přidali včera a prostě já jsem se do ní hned zamiloval. No a já už jsem nad tím začal úplně totálně přemýšlet, že takový to, tyjo, já bych jí hrozně chtěl. To je prostě takový ten případ, kdy vy to máte úplně totálně nejvíc náhodou, že ani jste neplánovali nic takovýhleho a najednou prostě náhoda a zrovna to prostě může vyjít. Tak jsem nad tím totálně začal spekulovat, jak by se to dalo prostě všechno vymyslet, že jsme tam ještě dneska dojeli a že bychom tam prostě všechno vyřešili. No hrozně začal jsem nad tím moc spekulovat, až jsem si prostě to sugeroval, že prostě jí chci. No jo, jenže největší problém byl to, říct Maki o tom. Právě, to byl ten největší problém, protože já jsem si říkal, hele, ty Makina mi na 100% na to řekne, že ne, až budeme mít barák, tak možná bude druhý pejsek. Nebo aspoň takhle jsme byli dohodnutí. Takže Maki přišla dneska, ona byla dneska v práci, tak přijela hezky domů. Já jsem tam ještě mezi tím dělal oběd, tak má jsem udělal oběd. Pak přijdu za Maki a říkám, hele Maki, já ti chci ještě něco ukázat. A rovnou jsem jí řekl, vím na 100%, že řekneš ne, ale prostě ti to ukázat musím. No tak jsem jí tu fenečku ukázal a ona říkala, to si ze mě děláš srandu, a dostala totální vítlem. Nicméně, ale co mě překvapilo, Makina neřekla ne. To je na tom nejlepší, neřekla prostě ne. Což mě jako fakt jako strašně překvapilo a zároveň mě to úplně totálně nadchlo. Takže Maki mi rovnou řekla, hele, tak jestli chceš, tak tam zavolej a uvidíš, třeba jako prostě paní ti řekne, nebo pán ti řeknou, že hele, ne, už je to zarezervovaný. No ale zase, to je ta největší náhoda. Ona mi řekla, no pán by si proto měl dneska přijet pro pejska, ale nevím, jestli to je jako potvrzený. A já opět, ježiš, to je takových náhod za sebou, to je strašný. No a tak jsem jí řekl, no tak mi dejte vědět třeba do půl čtvrtý, teďko momentálně je kolem asi, no, 15:20 by the way, jo. Nicméně paní mi hned po 10 minutách už zavolala a říkala, no jo, je to v pohodě, pán prej nepřijede, pán si to rozmyslel, tak klidně přijeďte. A já, to si děláš srandu, kámo, takových náhod za sebou, já fakt jsem totálně nechápal. A abyste pochopili lidi, proč vlastně furt neustále tady zmiňuju ty náhody, tak oba dva s Makinou jsme si všimli, že náš vztah, náš život, co máme společný, je protkanej tolika náhodama, že až si občas říkáme, že to snad ani není možný. No ale o tomhletom tématu určitě někdy v budoucnu udělám nějaký podrobnější videjko. Já by the way vím o tom, že tenhle ten vlog úplně totálně strašně obkecávám, ale tenhle ten vlog spíš bude o tom, že to bude totálně nejvíc random vlog, co kdy mohl být, a uvidíte vlastně naše první dojmy právě z toho, že jsme si pořídili druhýho pejska. No takže teďko v tuhletu chvíli už jsme s Makinou převlíknutý, Makina si tamhle za kamerou hraje s Miunou a připravuje psychicky na to, že bude mít sestřičku, a my doufáme v to hlavně, že Mia prostě jí úplně v pohodě přijme. Myslíme si, že to bude úplně totálně v pohodě, protože neměl by s tím být žádný problém. Miuna je hravá, přívětivá s jinými pejskama, ráda si s nima hrozně hraje, takže snad to nebude žádný problém. No nicméně lidi, my teďko nasedáme do auta, možná bych měl i sám o sobě teďko říct, že pokud se vám videjko bude líbit, tak hoďte samozřejmě like, no a já to nebudu lidi zdržovat, jdem se o to vrhnout, my jedem a až malou holčičku budeme mít doma v autě, tak vám ji ukážem. Jo, a pojďme ještě jedna věc. Taky jsem říkal Makině, že jediná povinnost pro Makinu je, aby vymyslela jméno. A Maki vymyslela fakt hezký jméno. Já vám ho zatím říkat nebudu, ale jestli chcete, můžete hádat by the way v komentářích, jaký jméno Maki vymyslela. Zatím máme tady jako nějaký tipy, ale není to ještě na 100% daný, jo. Takže když tak, jestli budete chtít, napište do komentářů. No a už nebudu zdržovat, my jedem. No a tak jsme se s Maki vydali na 2,5hodinovou cestu na druhou stranu České republiky a pak zároveň na 2,5hodinovou cestu zase zpátky. Jenže bohužel nám nedošlo, že než se vrátíme domů, tak už bude všude tma.
No a jelikož jsme dorazili domů něco málo po 10. hodině, tak jsme udělali jenom rychlý seznámení s Mijou, udělali jsme místečko, kde by mohla spinkat a šli jsme spát. Ok lidi, asi po 20 hodinách se ozývám zpátky. Já jsem vám to chtěl včera natočit celý, jak jako jí hned pro prvé uvidíme, nicméně nějak extra nebyl čas a potom tam byl samozřejmě už docela i tma, přece jenom jsme jeli přes celou republiku, ale co chci říct, prostě pak jsme přijeli domů a byla tma a nicméně teď už je druhý den, tak vám ji už krásně můžu ukázat, protože teďko jsem přijel zrovna z veteriny. Víte co, chtěl jsem zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku, zároveň jsme dostali ještě tablety na odčervování a aspoň jsme i registrovaní právě s novým pejskem na veterině. Jméno už máme vymyšlený a už jsme i tak jí pojmenovali, ale to vám říkat nebudu, sledujte nás na Instagramu, tam to uvidíte. Nicméně jo, sorry, já jsem vám jí furt neukázal, jdem se a to mrknout, jdu vám ukázat to naše zlatíčko. No a tady máme, koukejte na ní, no nazdar. No, je to zase teda druhý mopsík, jak jsem teda říkal. No a tentokrát je hezky černá. No jo, ježišmá, ty jsi zase chillá najednou, jejeje, ty jsi najednou chillá. Má teďko docela dost prospinkala v autě, takže ježišmarja, to je ňuňánek. A má samozřejmě i takovou hezkou bílou náprsenku. No, sorry, je prostě strašně roztomilá. Nicméně, je jí 10 týdnů a a už běháme. No prostě je strašně rozkošná, no neříkejte, že ne. Ježišmarja, ty jsi mi teďko volízla foťák kristovaného. No, to pak budu muset všechno umýt, no nevadí, ale vidíte sami, to je hrozný drak. Je to hrozný drak, ale je hrozně rozkošná, vidíte jí sami. No, takže když tak můžete teda lidi hádat do komentářů, jak se tohleto naše malý zlatíčko teďko jmenuje. No nicméně, já vám tady třeba teďko hodím teda nějaký ještě prostřihy, jak se vlastně třeba má ráda s Mijou, nebo nemá se ráda s Mijou. Spoiler alert, má se ráda s Mijou, ale hrozně blbnou spolu. Ne, nech mi opasek. Vážně mi tahá teďko za opasek. No, takže jo, je strašně hravá a prostě je s ní fakt sranda. A za to jsme prostě rádi, takže jo, máme takovýhle novýho černýho mopsíka. Hezky zase v domácnosti, takže máme teďko dva pejsky. Zároveň jsme Zoe dali starý obojek, který vlastně měla Mia. By the way, jestli to je vidět, vidíte tu tlapičku tady. Ono to moc vidět není, protože ten obojek sám o sobě je taky černý, ale jo, vidíte ho sami. Takový prostě malinkatej obojek, který má na sobě takovouhle tlapičku, abyste to viděli. Jo, takováhle tlapička. No a jo, má takový krásný malý obojek, vlastně je to obojek po Mie, který jsme chtěli dát zároveň i Mie, nebo tak já jsem to jednou random koupil. No a jo, Mie to už ani nebylo. Nic, já už vám jsem dodat lidi ty prostřihy, abyste když tak viděli nějaký videjka, ječko hezky tady s tou naší malou prdelkou a jo, i s Mijou. Thank you.
OK lidi, tak cca po týdnu se ozývám zpátky a je to úplně parádní. My já i náš druhý malý mopsík, jo, ještě vám furt říkat jméno nebudu, ale když jak bude vej, možná to budete mít už dneska na Instagramu, takže mrkněte na náš Instagram, na můj nebo na Maky samozřejmě, a tam samozřejmě to jméno asi nejspíš budete mít napsaný, takže stačí se tam mrknout. Tak či tak jenom jsem chtěl říct, že oba dva naši mopsíci si na sebe krásně zvykli za ten týden. Jak jste z těch videí už mohli vidět, tak obě dvě prostě spolu krásně už spinkají vedle sebe. Suprové si spolu hrajou, nejsou žádný hádky nic a za to jsme prostě strašně moc rádi. Toho jsme se jako nejvíc obávali, prostě aby Mia krásně přijala, protože nikdy nevíte. Protože právě ten pán s paní, co právě si pořizovali právě tu holčičku, kterou máme, tak právě ty zrovna měli právě ten problém, že ten jejich pes bohužel nepřijal našeho mopsíka. A právě byl proti ní úplně agresivní a proto právě hledali novýho majitele, komu by jí mohli dát. Takže právě tohle jsme se nejvíc báli, takže jsme strašně moc rádi, že jí Mia krásně takhle přijala. No a to bude asi tím pádem z tohoto videa všechno, by the way, ale budu moc rád, když byste třeba napsali do komentářů, jestli byste třeba chtěli právě nějaký jako další videjko o tom našem druhém malém mopsíkovi, něco třeba s Makinou zkusíme vymyslet, jako, ale bude to možná těžký, takže když tak zkuste napsat něco do komentářů, co by vás konkrétně zajímalo. Tak či tak doufám, že jste si tato nejvíc random vlog užili, protože ty krásy bylo to řešený úplně z ničeho nic, hrozný stresy jsme měli, spěchali jsme všechno, ale nakonec se to nějak vyvrbilo a videjku krásně vyšlo. Teď už ale si užijte zbytek dne a uvidíme se ještě tak zítra u dalšího videjka. Zatím čus.